Dáme paní výhlasu dalšího videa, já jsem Varkneaši a dnes to je speciální videjko, protože jak jste si jistě ušimli, tak tu nejsme ani s vlky, ani s koňmi, ale máme tady virtuální plátno, programku Paint Usai. Svůj kanál jsem chtěla ve stylem her, kreslení a přeložených textů písní. Písně tedy odpadly až na třetí místo, když se brusáte hlouběji do historie kanálu, tak tam nějaké ty hudební videjka najdete, ale musím to vážně chytnout, abych nějaké udělala. Ačkoliv se nějaké pro vás chystá, takže možná budete hodní, a to tam like, odběr a koment, tak třeba vyjde, možná, pokud budete poslouchat. Můj kanál je teď zaměřen na hry, což není špatně, ale byla bych celkem dosti ráda, kdyby se zde objevoval i z mé další tvorby, a to je kreslení. Konkrétně kreslí na počítači, protože na natáčení kvalitního videa z klasické kresby nemám potřebnou techniku. A penízky se šetří na podstatnější věci. Mohla bych si tady sice, jak se tomu říká, stojat na mobil, tady utvořit z knížek a nějakých dalších věcí, ale tomu by se to furt chtělo všechno skládat. Nechci, ne, děkuju. Prostě máte smolníka, bude tady prostě virtuální plátno a smířte se s tím, ano? Jo? Dobře, děkuju. Jsem ráda, že se rozumíme. Z kreslení jsem jenom to si zlenivila a téměř nekreslím. Což bych chtěla změnit a myslím, že série na YouTube mi s tím hodně pomůže. To je nějaká vaše podpora, takže šup šup, běžte. Já nechápu, že tady fotopakuju, ale dobře. A nyní konečně něco o této sérii. Je už na to se čekal asi nejvíce. Kreslení dle programu. Název mluví jsem o sobě mobilní aplikací, podle kterých kreslení je mraky. A já bych si je ráda vyzkoušela a případně je zhodnotila. Zároveň to můžete brát jako takovou recenzi pro vás, pokud hledáte nějaké takovéto aplikace. Tato série bude probíhat tak, že si vždy vezmu nějakou aplikaci How to Draw, představí vám ji, přečteme si nejnovější recenze, podíváme se, co aplikace nabízí, podíváme se ještě, jak kvalitní jsou jejich návody a v neposlední řadě bychom si ji taky zhodnotili. Ve videu uvidíte screenshoty z mobilu nebo se mobil pokusím synchronizovat s počítačem, abychom měli propojenou obrazovku, ještě uvidím. Nebo si stáhnu virtuální mobil, to je taky řešení. První díl se to série vyjde již brzy, takže se můžete těšit. Vezměte si papír, tušku nebo myš a připojte se. V dalším díle jdeme do první aplikace. Vy se tím mějte a čus.